Jak na čištění zubů bez nátlaku a bojů? Když zkusíme opustit myšlenku, že musíme každý den vyhrát a místo toho se zaměříme na spolupráci a vztah s dítětem, může se celá atmosféra okolo čištění zubů úplně změnit. Umývanie zubov by nemalo byť frontálnym útokom. Malo by byť realizované hravou formou. Základom je blízkosť a vzťah. Deti sú veľmi vnímavé a vycítia každú našu náladu, našu nervozitu, frustráciu, stres. Každý tlak z našej strany vyvoláva z ich strany protitlak, čo je prirodzené a zdravé. Nechceme, aby sa v živote podradzovali druhým, tak to od nich nechceme ani doma. Za prvé, základem je vztah a vazba, ne donucení. Jak víme z vývojové psychologie, dítě naslouchá a spolupracuje jen tehdy, když je v přirozeném vztahovém napojení. Pokud rodič ztratí napojení, dítě přestává vnímat jeho vedení jako bezpečné a začne odporovat. Za druhé, když dítě vzdoruje, problém není v chování, ale ve vztahu a vazbě. Z pohledu vývojové psychologie není odpor při čištění zubů problémem chování, ale signálem, že dítě není v kontaktu s dospělým, že vazba není aktivní, nebo že se v něm spouští protivůle, tedy že se proti nátlaku automaticky staví na odpor, což je normální vývojový obranný mechanismus. Nemůžeme dítě učit a vést, pokud se brání našemu vlivu. Musíme si nejdřív takzvaně získat jeho srdce. Za třetí, použít sílu znamená narušit vztah. Vnější poslušnost vynucená tlakem či násilím dítěti nepomáhá dozrát, ale právě naopak. Oslabuje vnitřní motivaci, důvěru i vývoj samostatnosti. Použití síly při hygieně dítě může vnímat jako útok na svou integritu. Z krátkodobého hlediska to možná zafunguje, ale z dlouhodobého to vytváří pocit bezmoci, narušenou důvěru a zvýšený odpor. Za čtvrté, dítě potřebuje čas dozrát, i k hygienickým návykům. Mnoho věcí, které po dětech chceme, vyžaduje určitou vývojovou zralost, která nemůže být vynucená, ale může být podpořená vztahem. Co tedy dělat místo vynucování? Předcházet odporu, vytvářet rituály, napojení, zapojení dítěte do procesu. Vést dítě skrze vztah, získat důvěru a respekt. Být trpělivý. Když to nejde dnes, neznamená to, že to nepůjde ani zítra. Dozrávání je cesta. Nedělat z toho boj. Pokud se něco stává opakovaným konfliktem, raději ustoupit a hledat jiný způsob. Co pomáhá? Hravý přístup a společné čištění. Zrcadlo, mazlení, napodobování. Kartáček podle výběru dítěte. Rituály. Stejná říkanka, stejné pořadí úkonů. Hra na zubaře, plišáci, nechat nejdřív dítě čistit zuby nám. Nezačínat až ve stresu, třeba večer, když je dítě unavené nebo má záchvat vzteku. Neplánovat hned dokonalost, ale kontakt a důvěru. Pokud má dítě už se zoubky problém, najít respektujícího zubaře nebo zubařku a hledat společně cesty, jak to zvládnout co nejlépe. Dôležité je vytvorenie rutiny a pravidelnosti. Takisto, aby deti vnímali svojich rodičov v oblasti ústneho zdravia ako vzor a príklad. Aby vnímali vetu, ideme si umývať zuby, ako niečo prirodzené, napríklad ako ideme obedovať. Aby to nevnímali ako nutné zlo, ale ako niečo prospešné pre ich zdravie. Takisto je dôležité, aby si rodičia nechali energiu na vyčistenie zubov ich detí, ale takisto, aby navnímali energiu svojich detí. Či je napríklad lepšie dať im po prebudení trošku priestoru a potom umyť zuby, alebo najskôr vyčistiť zuby a potom sa venovať ďalším aktivitám. Základom zdravého úsmevu sú takisto kvalitné pomôcky, konkrétne zubná kefka, kvalitná zubná pasta a medzizubné pomôcky. Základom je takisto aj strava. Je dôležité aj v tomto ísť deťom príkladom a takisto mať doma len potraviny, ktoré chceme, aby naše dieťa konzumovalo. Piť čistú vodu je takisto základ. A čo je ešte veľmi dôležité, oceňovať deti za to, čo urobili a nie ich kritizovať za to, čo neurobili. Máte svůj tip, co pomohlo u vás? Napište nám to do komentáře, pomáhá to ostatním rodičům.